Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady mám další velmi zajímavou otázku od jednoho našeho kamaráda, která se týká toho, jakým způsobem mám reagovat, když můj partner či partnerka je ve špatné náladě, když je pod nějakou určitou negativní emocí. Tak co mám dělat a jakým způsobem k tomu co nejlíp přistupovat? Tak pokusím se na tuto otázku odpovědět v rámci a v souvislosti s naší podvědomou myslí a v souvislosti s naším emočním tělem. Protože myslím si, že to je věc, na který to nejlíp pochopíte, a myslím si, že tady to video využijete všichni, kdo máte partnera či partnerku, nebo plánujete mít někdy do budoucna partnerku, anebo určitým způsobem jenom komunikujete a dostáváte se do styku s ostatními lidmi. Takže tohle video je asi užitečný pro všechny, protože vám může tak nějak ušetřit spoustu potenciální bolesti, když to řeknu takhle. Jo, to samozřejmě to říkám u každého videa, že tohleto video je to nejlepší a to nejužitečnější. Takže do zbytečných určitých keců a jdeme k tomu podstatnému. Co se týká naší podvědomí mysli, která je tady v souvislosti tady s tím problémem velmi důležitá, tak je dobrý si uvědomit, že naše vědomá mysl je jenom špička ledovce. Říká se, že naše vědomá mysl tvoří pouze 5%, 5 až maximálně 10%, a naše podvědomá mysl tvoří těch zbylejch 90 či 95%. To znamená, že většinu myšlenek, co jsme měli včera, si myslíme i dneska. A dá se říct, že většina z nás žijeme na autopilota. Prostě dá se říct, když se podíváš na ten ledovec, tak všechno, co my děláme, většinu z toho, co my děláme, děláme nevědomě. Jo, vychází z určitých nevědomých vzorců. A dá se říct, že většina z nás je pod určitým kouzlem, under the spell v angličtině, že my jsme pod hypnózou, jsme jak zombie, jsme naprogramovaný. Jo, když se podíváš na televizní program, tak vem si to, televizní program. Program. Televizní program. Jo, už jenom některé slova jsou velmi zajímavé, protože tam zjistíš tu podstatu, že vlastně televize nás programuje, jo, televizní program. A ty si řekneš, ale Miloši, co to je za určitý věci, co to říkáš? Úplně jednoduše, vem si, že my se učíme, naši podvědomou mysl učíme opakování. Jo, že cokoliv opakujeme, to určitým způsobem se stává zvykem a pak už je to zvyk našeho těla, náš každodenní rutiny, anebo to je zvyk našeho přemýšlení. Většinou, jak jsem říkal, většinu z toho, co my si myslíme, tak to je podvědomá mysl. Takže to tvoří těch 95%. A naše podvědomá mysl se formuje v dětství tím, jak dospíváme a tím, co zažíváme a tím, jaký informace k nám přichází. A vem si, že my se tady učíme od rodičů, co je normální, co ne, přijímáme různé přesvědčení a od té televize, která nás programuje na tom televizním programu. Jo, takže my můžeme vidět různé pohádky, kde princ musí zachránit princeznu a určitým způsobem nám tím programou, jaký chování se od nás očekává, že princezna je taková a taková a muž by měl být ten takový a takový. A pak jsou různé věci, ty mi díky tomuhle, že jsme neustále tomhle vystavováni různým seriálům, filmům, tak si určitým způsobem podvědomě programujeme naše myšlenkové vzorce, jak by měl vypadat vztah, co od vztahu očekáváme, co je dobrý, co je špatný. Jo? A díky tomu pak se formují různý přesvědčení, jakože dneska je docela, teďka začíná frčet takovýto přesvědčení, nebo se nějak propaguje, že muži a ženy jsou stejný. Jo? Muži a ženy jsou stejný. Já nevím jak vy, ale pokud jste někdy poslouchali ženy a pokud jste někdy poslouchali muže, tak kdo z vás ruku na srdce si myslí, že muži a ženy jsou stejný? Jo, prostě za sebe říkám, že rozhodně nejsme a stačí jenom 2 minuty poslouchat třeba ženy a 2 minuty chlapy. A už jenom zjistíte, jak je tam velmi rozdílná ta úroveň v tom přemýšlení. Teď nemyslím špatná, dobrá, teď myslím, že jsme rozdílní, jo? A to je dobře, tak to má být, protože to vytváří další polaritu a díky tomu je ten život zábavnější, jo? Ale prostě kdo z vás máte partnera, tak víte, že ženy a muži neuvažují stejně. A je chyba se snažit dělat z mužů ženy a z žen muže. Jo, to je dneska vlastně my docházíme do stavu, že se z mužů snažíme dělat víc ženy, jo, a z žen se snažíme dělat muže. Jo, že ženy musí dokázat, že na to mají, jo, na ty věci, které by měly dělat. Jo, ty věci by vlastně měly dělat, protože jsme stejní, jo, a chlap by neměl být takovej, protože to je moc takový a takový. A to je na jiný video. Tím vám ukazujeme, jakým způsobem se programování. Že třeba, že muži a ženy jsou stejný. Co s tím? Je třeba si být tady těch všech věcí vědomý. Je třeba si být vědomý i tomu, že jednak je to otázka našeho myšlení, takže jaký myšlenky my určitým způsobem podporujeme, a jednak je to otázka být si vědomý tady toho programování.
že tvoje přítelkyně se taky chová podle toho, co jí naučila společnost, podle toho, co viděla u svých rodičů. Jo, to je jedna z věcí. A to se týče jenom přemýšlení. Pak je důležité si uvědomit, že my nejsme jenom bytosti logiky. Jo, my nejsme jenom bytosti logiky, a my jsme i emoční tvorové. U žen se říká, že ještě víc než chlapi. Jo, a proč to říkám? Je důležité si uvědomit, že my všichni máme určitý jizvy, určitý emoční těla a určitý spouštěče emoční. Co znamená, že každý z nás si prošel určitými trápeními v dětství, určitými bolestnými zážitky, což je součást života. Jo, na tom nic špatného. Špatný je, když si tady to nejsme vědomí a když tady ty zážitky pak kontrolují naše chování v dospělosti. To znamená, že když třeba máš tu svoji přítelkyni a tu opustil otec nebo nestaral se o ní otec, tak ona teďka může mít podvědomě, to má tady tu zážitost zafixovanou v svém těle, a v momentě, když ty jdeš třeba s kamarádem na pivko, tak ona zažívá už prostě automaticky se v ní vyvalí emoce a zažívá automaticky takový ty, začnou naskakovat ty vzorce, že ty jdeš pod víc, že ty nemiluješ a že od ní odejdeš. Ona se pak automaticky chová hysterka, protože na základě týhletý emoce nemůže myslet jasně a vlastně za to ani nemůže, protože je pod nadvládou toho svého programu, pod to nadvládou toho svého emočního vzorce. A tady ty vzorce máme úplně všichni. Jo, úplně všichni máme nějaký tady ty vzorce a úplně všichni zažíváme ty situace, kdy se v nás něco spustí. Jo, prostě někdy to může být malá situace, nějaký malý partnerovo chování, který v nás vyvolá ten vzorec. Jo, který nás vyvolá ten spouštěč. Jo, takže to je takový, když máš, prostě všichni máme jizvy a některé naše místa jsou citlivější. Takže když jsi toho vědomý, tak si po určitý době si všimneš, jaký situace, jaký věci, co dělá přítelkyně, v tobě spustí ty emoční vzorce. A potom, když si toho jsi vědomý, že něco takového nastalo, tak s tím můžeš pracovat. Můžeš to začít zpracovat tu emoci a můžeš do příští ty situace se vyvarovat problému. Jo, je dobrý, že když tohle pochopíš, tak můžeš být víc reaktivní oproti tomu, nebo můžeš dokázat reagovat oproti tomu být reaktivní. V angličtině se to dá vyjádřit dobře, v češtině se ten význam nedá úplně vyjádřit jak chci, takže to musím trošku popsat. Jde o to, že když prostě si to nejsi vědomý, tak přítelkyně se nějak zachová a ty automaticky reaguješ na to ještě víc negativně. Jo, takže ty reaguješ a nepřemýšlíš o tom. Zatímco, když si toho jsi vědomý, tak ona to udělá a ty se můžeš rozhodnout, jakým stylem se na to podíváš, jakým stylem odpovíš, jakým stylem se zachováš. Jo, takže to je rozdíl v tom být reaktivní automaticky i negativně, anebo se zamyslet, zastavit se a reagovat na to adekvátně. Jo, takže je dobrý si uvědomit, že ty spouštěče máš nejen ty, ale i ona. Jo? A jak jsem říkal, když jsme pod nadvládou emocí, tak logika dost často nehraje roli. Takže ty můžeš přítelkyni pak logicky vysvětlovat, že to, jak se teďka cítí, je na nic. A což ti většinou moc nepomůže. Většinou mi to akorát utvrdí v tom, že v tom negativním stavu. Jo? Je dobrý akceptovat ten stav, ale určitým způsobem nepřidávat oheň do ohně. Nebo olej do ohně, nebo palivo do ohně, dřevo do ohně, cokoliv do ohně. To znamená, že pokud dokážeš být vědomý, tak je dobrý se s ní určitým způsobem nehádat a nepodporovat ten svůj stav. Ale je velmi důležitý v rámci tohohle komunikace. Jo? Prostě nemůžeme očekávat, že ten druhý člověk pochopí, kde je problém. Opravdu tom po druhém nechtějte. A myslím, že to je velmi nebezpečný. Prostě očekávat, že ten druhý člověk ví, kde je problém a ví, co se stalo. Chlapi se dost často zeptají, co se děje, jo? A ženy dost často neodpoví. Jo? A to chlapoj vyvolá akorát tu negaci, což někdy asi ženský chtějí, aby se taky cítil na nic, když se oni cítí na nic. Ale prostě nechávaj si to pro sebe, což je největší problém. Protože když tomu druhým neřekneš, jakoby, co se děje, tak on to nemůže do příště změnit. Takhle, jakmile si sednete a s určitým způsobem spolu komunikujete, může se ta situace změnit a můžete s tím něco dělat. Jo, takže to je o tom, abyste byli oba dva vědomí, abyste si byli vědomí těch vzorců, co se týče myšlení, a těch vzorců, co se týče toho emočního těla. Takže kdykoliv zjistíš, že nějaká situace, nějaký partnerov chování v tobě vyvolává tu emoci, tak je dobrý najít si čas, sednout si sám ze sebou a procítit tu emoci a zeptat se sám sebe, kdy jsem tady tu emoci cítil naposled. A pak pozorovat a využít video léčení emočního těla a zamyslet se nad tím, kde je ta prvotní vzpomínka, která vyvolává tady tu událost. Jo? Takže je to jeho proces, až se podívejte na léčení emočního těla. Jo? A jakmile si začnete být vědomí tady těch emočních vzorců, našich vzorců psychiky, tak dokážete čím způsobem jednat jinak. A tím vlastně přeprogramováváme naši podvědomou mysl. Tím, že začneme jednat jinak. Jo? Prostě podvědomí se opakuje opakování. Když chci změnit podvědomou mysl, musíš dělat nové věci, musíš jinak přemýšlet, což může trvat nějakou dobu,
a musíš se jinak chovat, takže musíš si vytvořit nový rituály a rozbít ty vzorce, jo. A prostě říká se, že ta 21 dní to trvá, takže nečekej, že když řekneš, ode dneška budu myslet líp, ode dneška budu myslet pozitivně, takže ti to dlouho vydrží. Musíš očekávat s tím, že se objeví právě ty emoční spouštěče a že se objeví i tvoje starý já. Když je tvoje tělo zvyklý na to být furt ve stresu, tak když se budeš cítit nějakou spokojený, tak bude takový divný a zase tělo si rádo najde nějaký způsob, proč by se směl cítit jako oběť. Jo? Takže, ale funguje i to naopak, kdo z vás jste zvyklý na to být spokojený, tak pak když jste v nějakém negativním stavu, tak vám to je nepříjemný a chcete se vrátit do toho normálního stavu. Takže naše tělo se i rádo adaptuje na ty emoční stavy, proto já doporučuji, jestli chcete určitým způsobem změnit vaši podvědomou mysl, tak je nejlepší dostat se do dobrýho stavu, jo, že dostat vaše tělo do dobrýho stavu a potom, což samozřejmě znamená vrátit se k základům, což znamená, mám dostatečné množství spánku. Pro mě, jo, každý z nás potřebuje trochu jiný množství spánku. Pokud trénujete víc, potřebujete víc spánku. Pokud děláte něco, potřebujete, každý z nás jsme trochu jiný. A důležitá otázka, mám optimální množství spánku pro mě? Jo, někdo řekne, a já nepotřebuji množství 8 hodin spánku, jako ty. Já říkám, OK, kolik potřebuješ? On řekne 6. Jo, a říkám, a kolik teda spíš? 4. Jo, takže optimální množství spánku, optimální množství jídla. A co se týče toho jídla, tak prostě je potřeba ten jídelníček fakt se snažit postupně vylepšovat, protože to, co lidi si myslí, že je většinou jídlo, dost často jídlo není a jídlo nás hodně ovlivňuje. Takže zlepšení jídelníčku a nějaký ten pohyb, zlepšení našeho těla, protože naše tělo je podvědomá mysl, takže když mi dáš dobrý palivo, budeš se o něj dobře starat, líp zníš svůj podvědomou mysl, protože když jsi v dobrým stavu, dokážeš dobře přemýšlet a když dokážeš dobře přemýšlet, dokážeš změnit ty svý podvědomí vzorce. Jo? Takže je to o tom najít nový knihy a najít nový určitý myšlenky, které ti můžou pomoci stimulovat tu svoji mysl. A nečekej, že prostě, když přečteš jednu knihu, že se všechno změní. Ano, samozřejmě můžeš někdy narazit na knihu, která změní všechno. Ale čekej, že tam najdeš třeba jenom jednu věc a tu jednu věc musíš několikrát opakovat. Možná tu knihu si musíš za půl roku přečíst znova, aby si ty věci připomněl. Jo? Takže já doporučuji, když čteš nějakou knihu, tak vypsat si nějakou tu důležitou myšlenku a to si opakovat, dokud se nestane tvým zvykem. Jo? Prostě udělat si nějaký třeba i zvyk, že během dne se budeš snažit být vědomý. Takže kromě meditace, kterou můžeš ty praktikovat, můžeš si říct, že pokaždý, když prostě jedu tím autem, nebo když jdu na procházku, nebo když jedu vlakem, tak aspoň si uvědomím svoje myšlenky, na co právě přemýšlím, jak se cítím. Jo? A to ti pomůže předprogramovat tu svůj podvědomou mysl. Takže to je asi to hlavní, co jsem chtěl říct, co se týče tady té otázky. Je to teda o tom, když to úplně shrnu, je to o tom být si vědomý toho, že ona tím, jak jedná, že většinou jedná nevědomně. Většinou ty nevíš ani, jaký má den, jo, ty prostě žijeme, můžete být ve stejném autě, ale každý zažíváte jinou, nebo ve stejném autě, ve stejné místnosti, a každý zažíváte jinou realitu. Jo, takže je to o tom chápat, že může mít, že má třeba špatný den, má k tomu důvody, že my ženy a muži nejsme stejný, ale je to o vzájemné empatii, prostě prostě chápu, že někdy nejde reagovat jako pozitivně na to, někdy se pohádáte, ale je to o tom pochopit, že ano, to je součástí toho vztahu, to je součástí života. A nevyčítat si to, prostě když uděláte chybu, omluvíš se, nebo přijmeš to, že je naštvaná, ale život jde dál, jo? Takže to je asi to důležité, co jsem chtěl říct. Takže přijďte si mi na Instagramu, na Facebooku, pokud máte zájem zlepšit vaše tělo, optimalizovat, abyste mohli změnit vaši podvědomou mysl, tak mi napište a můžeme se na to v rámci online spolupráce podívat. Napíšu vám tréninkový plán, změníme jídelníček, tak, abyste byli všichni spokojení. Takže mějte se hezky. A zapněte si notifikace, pošlete to vašim kamarádům, kteří to potřebují vidět a mám vás rád a uvidíme se u dalšího videa. Hotovo!